Ahoj, já vás dneska zdravím z Prahy a my se z BitMarkets právě nacházíme před Vysokou školou ekonomickou a máme pro vás kolo štěstí. Je to úplně jednoduchý. Odpovězte nám na otázku a za to si zatočte kolem štěstí a vyhrajte skvělé ceny. $10 v Bitcoinu nebo Ethereu, náš skvělý merch, anebo až $30 v našem BitMarkets tokenu BTMT. Znáš burzu BitMarkets? No jasný, tam jsem si kupoval Bitcoin. Jo, slyšel jsem o tom. Která země přijela jako oficiální měnu Bitcoin? Asi Salvador. Super, takže můžeš zatočit. A vyhráváš $10 Ethereum. Super. Tak, super, je to propiska. A vyhráváš $10 Bitcoinu. Prosím. Děkuji. Mějte se hezky, ahoj.